Ulrich, nimm. Nimm na molo, ne? Je snímá, Libore. Je snímá teď. Takže budu dát všechno, hej? Tak zvolky, šup. Chcete jít dopředu některá dobrovolně? Jdeš jít dopředu? Ne? Tak dobře, tak mi jdem dopředu. Jdeme za ně a jdeme za ně. Jo, necháme je odjet. A chvilinku na ně počkáme, na to si víš. Hele, pojedem pomalu, jestli je, bude je máčet zas, nevíš? Bude stavět proti? On taky, jenom rovně, jo? Tak můžem? Jsme spolu. Teď. A víš, že to chvíla? Jo, zabrat. Vidíte, jde namáhat. To je zvorka. Teď mě na těchto krásně zatrikláš. Pozor! Ber. Pozor. Ještě jedna, pozor. Hop. Musíš se na ten hluboko ve skoro. Já bych ještě jel. Zaberal, kamarád. Kameru vypni.